Počkejte, nepřepínejte, nepřetáčejte, bude bukake, slibuju. Naším dnešním hostem je Lukáš Řezníček, alias RZE. Ahoj Lukáši. Ahoj, zdravím. Ahoj. A když děkuju za pozvání. Nemáš vůbec zač, rádo se stalo. A když jsem vás lákal na bukake, tak to kupodivu nebyl jenom úskok z mojí strany ve snaze tedy udržet vaši pozornost, což je samozřejmě žádoucí, protože občas říkáte, no a když toho hosta na první pohled nepoznám, tak už mě jako svrbí ruka, už chci ten myšmáš, to byste udělali velkou chybu, protože bukake dneska bude Lukáši, než se dostaneme k bukake a dalším takovýmhle záležitostem, já bych si tě dovolil představit jako audiovizuálního autora, protože ty se nevěnuješ jenom tvorbě her, ale i grafice, webdesignu a dalším záležitostem, ale jak by ses ty sám představil nebo definoval? No, jelikož přesně tohle dělám, tak je vlastně asi na věci, že se hlavně věnuju webdesignu. Grafika všeobecně. Mm-hmm. A ten web design vlastně přerostl na takovou vlnu, že si vydělávám. Takže bokem dá se říct, že ve svém volném čase vytvářím hry. Mm-hmm. A jelikož jsou to jenom prototypy, tak zatím se mi ještě nepovedlo dokončit tu hru konkrétní, protože je to veliký pracný postup, prostě je to hrozně pracný a není to prostě úplně jednotvárný, no. Musí se zapojit všechny smysly a... Není to prostě jako dělat web. Dá se to tak říct, no. Kde se vzala ta vášeň tvořit weby? Protože já třeba, když se podívám na, na Digiboom, jestli to říkám správně, tak na mě působí třeba s blížícím se cyberpunkem, tak jako futuristicky a tak dále. Odkud jsi čerpal nějakou prvotní inspiraci, kdy se s tomu začal věnovat? Konkrétně u tohohle projektu? Hmm. Velká inspirace byl vlastně webový portál GameJolt, si znáte. Je to hodně temný nebo takový tmavší design. Takže já jsem vždycky byl takový spíš jako na ten temnější styl. Vidím, černá bikina, černý kalhoty, černý život. Takže vlastně se dalo čekat, že něco takového vyplodím, no. Protože i ve hrách jde často vidět, že se věnuju hodně dark věcem a do toho dávám vlastně jako kontrast ty barvy a fosfory a různý blikající věci, které vlastně hodně vytáhnou, no, ten prvek. Co bylo na začátku? Byl to zájem o grafiku nebo o nějaký vizuální umění? A posléze se přesunul k těm hrám, anebo si vždycky hrál hry, pak se začal věnovat webdesignu, co by svýmu oboru, nějaký práce a z něj se zase překulil trošku k tomu experimentování s těma hrama. No, řekl bych, že to bylo v první řadě něco tvořit. Mm-hmm. Já jsem prostě už odmala tvořil nějaký deskové hry a prostě mě to hrozně baví vytvářet a bavit lidi tím. Jo, mě baví vlastně... Když je to ještě s grafikou spojený, protože v grafice se můžete strašně krásně rozvíjet. To ostatně i v kódu, ale v nějakým programování máte nějaké hranice, když to v designu a v grafice nejsou. Tam vlastně můžete tvořit a vytvoříte něco, co prostě ještě třeba nikdo moc nevytvořil. Tam nejsou moc hranice té grafiky a designu. Ty jsi tady zmiňoval ty deskovky a podobně, ten úplný začátek, nějaký tvoje mládí. Můžeš třeba jenom jako v krátkosti ukázat, říct hráčům, co jsi vyrobil? No, v podstatě to byla taková fantasy hra ve stylu Člověče nezlob se, akorát, že to bylo složitější princip, ale bylo to hodně do té fantasy scény, jo. Takže bylo to prostě klasicky na vlastně kostku, že jo? Jasně. Od kostky a panáček. Ty panáčky byly jako už takový vizuálně stylizovaný do těch her, co teďka v poslední dobou dělám, to znamená takový ty Pokémon styl. Jasně. Takže to už bylo v těch začátcích. Už jsem si řekl, že už tady ta cesta mohla jít tady tímhle směrem, protože mě vždycky bavily ty polygonální styly a tak jsem se tomu prostě začal víc věnovat teď posledních dvou. Jasně, jak bychom měli vzít obecně, dokážeš ty pojmenovat nějaký ten právě bod, který tě ovlivnil tímhle směrem, dělat tyhle, jak říkáš, polygonální věci a tak dál. Protože já třeba osobně to vnímám jako takovou pěknou vlnu, společně prostě s flat designem a s takovými jako čistýma věcma.
A samozřejmě mám nějaký jako oblíbený, ne snad autory, že bych je znal jménem, ale prostě nějakou tvorbu takovouhle, tak můžeš i ty dát třeba nějaký tip prostě, nebo něco, co tě posouvalo? Jako vyloženě tip, já jsem se spíš jako inspiroval, vždycky jsem se snažil se hodně inspirovat ve filmech. Jasně. Snažil jsem se i inspirovat vlastně v obrazech, umění, docela jako zajímalo, takže už tam byly ty impulzy. A asi nejvíc, možná asi z filmu, ta inspirace. Mm-hmm. Protože když se kouknete zatím na ty moje nějaký výplody, co jsem zatím dal ven, tak jsou to hodně stylizované filmově. Jo? Že to není úplně hra. Že často třeba lidi jako koukají na tu oboutávku a neví si rady úplně, jestli je to hra, nebo co to je vlastně. Jasně, ono to může být takový náročnější právě na tu interpretaci. A konec konců ty máš samozřejmě svoji stránku, máš nějaký blog, používáš sociální sítě a máš samozřejmě kanál na YouTube a tady všude jdou ty tvý věci dohledat. Ale jak sám říkáš, pro člověka, který to vidí poprvé, to může být docela složitý právě na tu interpretaci nebo na ten výklad, na co se to vlastně kouká. Tak začneme něčím úplně jednoduchým, když se budeme bavit o těch hrách a o té herní tvorbě. Je něco z toho, co ty si vytvořil v těch hrách, možný si stáhnout a vyzkoušet, nebo jsou to zatím prostě právě jenom prototypy a věci, které si můžeme prohlídnout jenom v pohybu, ale formou videa? Poslední dva projekty jsou jenom prototypy a zatím vlastně mám část map vytvořených, ale je to opravdu jenom raná verze. Jo, tam většinou ke stažení jsou dema, a nebo, jak říkám, full hra, která byla vlastně můj první projekt, to byl Fatal Error, tak ten je ke stažení normálně na těch sociálních kanálech a různých platformách, ale je to takový pokus omyl spíš, tam jsem se hodně učil, takže to není nic jako převratného, není to nic, co by jako mělo nějak zaujmout možná. Přesto o čem je Fatal Error, aby třeba i Fatal Error diváci viděli, do čeho jdou? No, je to prostě jako jednoduše, když to řeknu, tak je to vlastně střílečka, arkáda, která vlastně máte vlastně vesmírnou loď a musíte zabíjet prostě klasicky jako vetřelce a různý jako takový ty věci, co prostě nic světoborného. Spíš takovej retro styl tam je, no. Jakože je to takový hodně psychedelický až, což jako je taky moje doména docela, protože já se snažím vlastně ve hrách jak tu vizuální stránku vypíchnout, tak i hodně ten temný styl dát na venek. Takže jako, protože se mi líbí horory, takže do toho se to hodně odráží. No. Ty věci, které děláš úplně sám, ta vizuální stránka je jasná, ale i audio, celý to kódování vychází z nějakých templateů, nebo ti někdo pomáhá? V podstatě úplně sám, co se týče her. Mm-hmm. Web design, ten samozřejmě dám kodérovi, že jo, takže ten je většinou duo. A většinou ty hry jako sám o sobě takhle dávám dohromady, protože mě baví i mix zvuku, baví mě i různě stříhat filmy, to znamená, se potom odráží vlastně v těch upoutávkách, když si s tím vlastně vyhrávám, což taky jde docela vidět, že to není úplně takový sprsklý na rychlo. No určitě ne, jasně. Takže takhle spíš, no, jakože snažím se byl takový multikulty a baví mě to, no, baví mě prostě všechno to okolo. Jasně. Kde jsi získával nějaký background pro tohle? Studoval jsi nějakou školu, která se směřuje právě k designu, k grafice, nebo je to všechno takový to dneska už možný a moderní, prostě naučit to, co z internetu, z tutoriálu? Tak určitě, z internetu. V mém případě docela velká část. Mm-hmm. Že jsem docela samouk, ale školu mám polygrafickou, původně jsem teda byl tiskář vyučený. Jasně. A ta polygrafická jako trošku k tomu směřuje, ale není to úplně jako ten reprodukční grafik je spíš takovej DTP v uvozovkách, takže ten vlastně zvládá tiskoviny a obsluhovat rotačku. No jasný, no takovýhle, jakože prostě takový
umělecky se u sázení novin úplně nelze tolik vyjádřit. No, to se nedá prostě nějak srovnávat asi, no. Je to prostě úplně, člověk musí přepnout a vypnout tu kreativu, kterou prostě má a musí prostě vytvářet zase podle nějakých těch standardů a nějakých těch šablon, no. Když se podíváme na tu herní tvorbu, který ten projekt je pro tebe stěžení? Už ty už to trošku naznačil, když se podívá člověk na tvý webové stránky, tak to taky pochopí. Je to takový, že jako si něco rozdělal, pak se podíval nějakým úplně jiným směrem. Navíc každý ten projekt dost odlišně vypadá, ať už žánrově, tak z pohledu té stylizace. Nás zaujala ta nejnovější věc, kterou si nás ostatně i ty oslovil. Popiš nám ten tvůj aktuální nebo nejčerstvější projekt blíž, jak se přesně jmenuje, já jsem to tady už trošku jako naznačil, ale záměrně ne úplně správně, pojď do toho. No, tak jestli myslíte úplně ten nejnovější, tak to je Harakiri, který vychází vlastně z Bukaku, podle jako názvu je to samozřejmě sexuální praktika, ale je to vlastně od stejného kořene slova, to znamená jakože chtěl jsem, ono to znamená jako, že když si to rozdělíte, tak to znamená roztříští na kousky. Mm-hmm. A vlastně, když se potom podíváte na jednotlivý vlastně vizuály Bukaku, tak jsou vlastně třeba ty postavičky, se roztříště, jo. Je to prostě všechno jak v tom polygonálním stylu. Má to připomínat nějaký vytráže třeba nebo něco takového? Je to vlastně z tohohle jako vytažený. To znamená, že vlastně když prostě vidíte jakýkoliv ten design toho Bukaku, tak je to prostě všechno sestavený z těch jako hranatých hranolů, a který se roztříštějí. Vždycky je to prostě o tomhle. Takže to jsem chtěl poukázat jenom na tenhle název, ale samozřejmě s tím vtipem, že spousta lidí v tom bude prostě vidět něco úplně jiného. No tak to je dobrý přece název, nebo z toho důvodu, že já shodou okolností jsem se teďka věnoval nějakému projektu bokem, ještě nevím, jak to zúřadujem, myslím, jako, že jsem o něm čerpal nějaké informace na internetu a ten se taky snažil nějakým atypickým způsobem zaujmout, tak je právě to jméno v kombinaci s tím stylem, který může evokovat samozřejmě už něco japonského, protože není to jenom o té stylizaci, ale o těch motivech, které využíváš. Byla to tvoje snaha jako upoutat pozornost s tím projektem někoho oslovuješ právě třeba, když jako o něm odesíláš nějaké informace mailem, sestavuješ mu nějakou prezentaci, aby si v dobrém slova smyslu toho diváka šokoval a jako udržel o pár vteřin díl jeho pozornost, když víme, jak je to těžký v moderní době? Určitě. Je to hodně, jak když vždycky přemýšlím nad novým projektem, tak ten název je pro mě jako důležitý. S tím, že v první řadě by měl šokovat, což se většinou povede, a v druhý řadě by měl vzbudit zájem. Buď se mi to teda líbí ten styl, anebo se mi to prostě nelíbí. No. Ten název je taková třešnička na dortu, ale rád prostě takhle jako šokuju, no, co se týče projektů. Jaký byly ohlasy na Bukake Harakiri, který máš dosavadně nazbíraný od lidí, kteří to třeba viděli, já nevím, v rámci prezentace na Twitchi, tím a tak dále? No, ohlasy, pár článků vyšlo v zahraničních webech, je to normálně k dohledání. Tam někdo bude chtít víc vědět a většinou se tam píše právě o tom názvu, že to je docela nešťastný název. Nešťastný, no. Fakt? A vlastně spoustě lidí to nedojde. Mě právě hrozně zaujalo, když jsem třeba četl nějaký komentáře od uživatele, jo, už nevím, kde to bylo na webu, tak tam psal, že třeba, že se mu líbí hlavně ta stylizace a že o ten název vůbec nejde, protože v tom názvu, a teď psal, že je to vlastně to roztříštění, že to chápe takhle, že to je od toho stejného kořené slova. A to jsem byl úplně šťastný, protože tyhle lidi, když píšou, tak mají nějaký, že se na to dívají díl, že se na to nepodívají jenom dvě minutky třeba, nebo minutu, že si to nepřečtou a no to, jasný název prostě. Ale že prostě to zkoumají. To samé třeba, jako když jsem měl v prezentačních materiálech, barvy, tak se tam řešily barvy a u Bukaku ze začátku jsem se snažil 4 barvama všechno vyjádřit. A pár lidí si toho všimlo, že to je jenom to je ze 4 barev vytvořený. Každý ten, jako každá ta mapa, každý ten grafický styl a to taky docela
Ne, zamrzí, sakra to slovo. Potěší. Potěší. Řekni mi, co to mělo být, ale nebo co to má být za žánr, protože my se tady bavíme hodně o tom stylu, což dává smysl vzhledem k tomu, že seš takhle velmi vizuálně orientovaný, ale o čem má být ta hra? Harakiri. Mm-hmm. Takže... Protože to je teda projekt vycházející z Bukaku, že jo? Nebo dejme tomu jako nějaký jako snaha ho realizovat. Bukaku je vlastně ten základ, ten stavební kámen a hodně barevný teda základ. A harakiri je hodně temnej vlastně vizuál a i příběh temnej. Já jsem dřív jsem chtěl vlastně vytvořit sám MMORPG. To ty nám děláš, takže, radost. Jsem narazil docela jako rychle. No, zapek bambu. To je možná lepší, než narazit pomalu, jo? To je ten horší scénář, že jenom naráží třeba 5 let v kuse. Takže jsem si říkal, že to nemá prostě budoucnost, no. To je tak strašně složitý proces, že to ani, to se povede jen málo komu tady tohle. Jakože indie vývojáři, který zvládne takhle ukočírovat až do konce. Jo, takže já jsem spadl hned na začátku, tak jsem si řekl, že ten projekt si nevymažu, že mi baví ty polygon styly a tady tyhle věci. Takže zkusím prostě udělat hru s příběhem. Mělo by to být RPGčko. A bude to prostě o tom, že vlastně se budete pohybovat na mapě takovým malinkým Pokémonem, jak já říkám. A vlastně s tím budete chodit vlastně po té mapě. Takže takový klasický sice RPG styl, ale mám tam jako docela zajímavé věci v hlavě, že to nebude úplně tradiční, no. Že bych chtěl jako, že bych chtěl třeba, aby tam nebyly ty klasické jako věci, jako že máte životy, že musíte někoho střílet, abyste ho zabili, takže to bude takový spíš jako na přemýšlení, úplně o něčem odlišným, jako co se týče herního principu. To je zajímavé, že zrovna teďka takovýhle netradiční RPGčko vychází, Disco Elysium, tam se taky, pravda, pokud se nemýlím, nebojuje a ty RPG elementy jsou tam aplikovaný odlišným způsobem, než je zvykem. Mě to hrozně baví nejen tvářet ve stejném duchu jako každý druhý vývojář třeba, ale mně se líbí experimentovat. Proto mám radši, když ta hra prostě nemá nějaký pevný pravidla. Herní. A že se z toho prostě stane úplně něco odlišného. Tohle přece musí být strašně, strašně náročný. Že jo? Jako, často se mluví o tom, že velký vydavatele, velký herní firmy pouštějí do světa hry, které jsou jako přes kopírák. Samozřejmě tam je vidět nějaký ten kalkul z jejich strany ve smyslu toho, že prostě chtějí získat peníze, to je prostě logický. Nicméně příběhy menších vývojářů, nezávislých, jednočlenných studií, tak jsou spíš takový, že jako když se snaží přijít s přeskutě něčím originálním, tak to jako vyjde v jednom případě z velmi mála a ta většina prostě takových jako her zůstane nepochopená, zůstane nedoceněná, často jako ty lidi vlastně přiměje se od toho vývoje úplně jako dostat pryč, tak jsi na tohle třeba i připravený? Jako, já ti rozhodně nepřeju neúspěch nebo něco takového, to ne, ale že někdy ta alternativa může být jako až tak velká, že prostě to ty hráči nedají. Určitě s tím jako 100% jakoby ne, že bych s tím počítal, ale no je ta možnost. No, jako, myslel, je to prostě hodně balancování na tenký hraně. Hmm. Kdy myslíš, že můžeme se těšit na to, že si něco z toho budou moct třeba hráči osát? Uvažuješ o nějakých early accessech, kampaních, crowdfundingových, něčem takovým? No, já bych chtěl nejdřív dotvořit ten prototyp, protože ono to bude ještě složitý, když si tam vymýšlím takovýhle věci jako netradiční, ale pokud zajímá prostě celkově ten RZ styl, který prezentuju, tak si můžou zahrát i předchozí moje hry, které z části už něco dávají vědět, co se bude dít do budoucna. Třeba ten hororový projekt Deptech. To je ta first present záležitost s těma temnýma postavama. Jo. Je to prostě takový glitch styl, kdy chodíte po mapě, kde není nic jako jenom stěny a obrazy, které jsou dost na hotinky a takovýhle. No. To možná bylo proto to bylo i pro populární, protože zase lidi viděli něco novýho a
A tak lidi jsou jednoduchý, prostě vidějí na hotinku, líbí se jim prostě a jdou potom, že jo, tak to je... To je co lidi, my, že jo, tak... A my taky, no jasně. Takže tam mohla být, tam by mohla být předzvěst, no, jako trošku, jak, nějakým způsobem, jako jak bych se do budoucna udal. To slovo profiloval. Jasně. Já jenom teda navážu ještě tou otázkou, kterou vlastně Jirka pokládal. To je ten plán toho nějakého vydání do nějaké blízké budoucnosti. Jestli právě na to budou napojeny nějaké ty kampaně nebo snaha oslovit právě ty hráče třeba i trochu jinak než jenom tou samotnou ukázkou. Dát jim prostě možnost early accessu nebo něco takového. Rozumím, no. To je ještě hodně daleká budoucnost. Jasně. Říkám, jako je to fakt složitý jako koncept, co jsem si zase vybral. A bude to jako na delší běh, no, prostě. Takže to nebude úplně, tento rok určitě ne, příští rok si myslím, že taky ne, že možná až ten další rok. Že jestli jste si všimli, tak ten interval jako mám docela jako 4-5 let, no. A tak ostatně ty si říkal, že je to prostě věc, kterou děláš jako nějakou druhou část, nebo možná menší část toho, co v životě děláš, čili jako to se dá docela chápat a furt to myslím i lidi musí takhle brát, že to je nějaký tvůj jako love projekt, jo. To jsem taky právě chtěl říct, no, že jeden z hlavních důvodů je čas. Jasně. Já prostě se musím nějak živit a indie vývojáři všeobecně, je to známý, dělají to ve svých volných chvílích a ten čas prostě není nafukovací, no. Je to prostě, strašně to zpomaluje ten proces, no. Tím, že je to takový atypický projekt, když si řekneš, že jsi třeba v nějaký fázi, nejen tohohle toho konkrétního projektu, ale obecně tvý tvorby, že se chceš něčím pochlubit, někomu to ukázat, vybíráš si na základě toho i třeba média, kterým o tom informuješ, dejme tomu, když bys tu informaci posílal do světa, tak si třeba, jo, hádám, vybereš, já nevím, Rock Paper Shotgun a Kotaku, než abys to posílal do GameSpotu nebo na IGN, nebo tohle vlastně moc neřešíš, protože to může zaujmout kohokoliv. No, spíš takhle, no. Spíš to jako neřeším, protože může se najít člověk na XY webu, který ho to zaujme, a může se najít člověk na YX webu, který ho to zaujme, protože tam fakt člověk nikdy neví, no. A řešíš nějak obecně tuhle tu část toho marketingu, jako toho, aby prostě o té hře lidi věděli, nebo to necháváš být? A teď nutně se nemusím bavit jenom o připravených harakiri, o kterým tady samozřejmě mluvíme s výhledem do budoucna, ale i ty předchozí projekty, protože mně přijde někde velmi škoda, a nejenom český, ale i zahraniční vývojáři to prostě opomíjejí. Jo, je to, já to chápu, nezbývá na to kapacita, čas, chuť, ale jako ne nadarmo se říká, že prostě polovina toho vývoje ty velké firmy stojí právě ten marketing. Je to pravda, určitě jako ten marketing je strašně důležitý, ale v neposlední řadě zase jako je to o čase. Takže a i o tom člověku, jestli ho to baví vůbec. Jasně. Protože spousta vývojářů neřeší vůbec marketing a spíš ho nesnášejí. No jo, ale a tím pádem bez toho to tím pádem vlastně nejsou vůbec vidět a asi nikdy nebudou vůbec. Že ten marketing kolikrát může rozhodnout mezi právě úspěchem a neúspěchem, že já věřím, že spousta her zapadla a přitom byly třeba super kvalitní, no, že třeba kdyby se Chris nedočkal skvělého marketingu, jasný. Tak si umím představit, že to přesně příklad hry, která je úplně krásná, všechno boží, ale protože se třeba o ní nezačalo někde mluvit, tak skončí někde prostě na smetišti dějin, samozřejmě na neštěstí. Mě by zajímala ještě jedna věc. Tím, že teda si troufnu, že jsi umělec nebo minimálně výtvarník. Zajímají tebe osobně i jako hráče právě takovýhle atypický umělecký hry, protože nejen, že jsou tady hry, třeba jako to namátkou zmíněný Gris, který mají nějaký umělecký ambice a nevím, Monument Valley hry, prostě jejichž autoři se umělecky vyjádřili. Já bych cíl ještě blíž si myslím ke stylu Lukáše, třeba Rizogun, jestli jako, no, ale povídej, jako promiň. No, to se, takhle já to úplně nesleduju, protože ono zase, sice můžu inspirovat, ale spíš je lepší si od toho dávat odstup a fakt si vytvořit prostě jen ze své hlavy. Mě spíš zajímalo, jestli kromě té třeba vizuální inspirace, jestli tě zajímají právě hry, které se jako primárně snaží vlastně nějaký umění dělat. To znamená, že ne, že jenom se vizuálně inspirují nějakým uměním. Je to třeba příklad Střílečky v uvozovkách, projekt, který vyšel asi před 3 lety, jmenoval se to The Fall, mám pocit, že na tom dělala nějaká švýcarská skupina, vlastně to ani nebyli výváři, byli to právě nějaký umělci. Tak často bývá. A bylo to, byla to hra v uvozovkách, poměrně velkých uvozovkách, na první pohled běžná, first person střílečka, připomínající nějaký třeba Sniper Elite nebo Sniper Ghost Warrior, ve který ses ocitl na ukrajinském letišti, v té zóně toho konfliktu,
A prostě z ničeho nic si z toho letiště měl střílet na tu letištní plochu v té váleční zóně a prostě po všem, co se hned, když to tak řeknu. A ty si nevěděl, kdo je tvůj spojenec, kdo je nepřítel. Až v momentě, kdy si vystřelil, tak se objevil takový ten jako efekt toho bullet timeu, jak to známe právě třeba ze Sniper Elitu. A zatímco ten projektil letěl, tak než zasáhl tu oběť, ale ty už si to nemohl zvrátit, to se mi na tom strašně líbilo, tak ti hlas odříkával, kdo to je a dozvěděl se, kdo to je a že má děti a na který straně bojuje a tak dále. Je tohle taky to, co tě zajímá vlastně, jako snažit se tedy úplně jako vyjádřit nějaký umění herní formou? To je přesně ten příklad jako toho, čeho se snažím docílit, že to není úplně jako takovej ten jasný důvod, jo, že střílím do nepřátele a je to prostě vůbec nevíte, jako jo. Ale zase je to takový, jako že spousta lidí to nezvládne a vypne to hned po pár sekundách, protože neví, kdo je nepřítel a neví, proč nemůže střílet a já nevím, prostě takhle. Jako, já třeba se strašně jako, já mám rád Lukase Poupa. To je pro mě člověk, který jako je strašně nad věcí. To je prostě kapacita, ale on dokáže nejen to uměleckou stylizaci a ten směr, ale i dokáže to dotáhnout do konce a dokáže prostě udělat marketing. Nevím, jestli třeba konkrétně on, ale dokáže prostě strašně rychle zaujmout a co vyplodí do budoucna, to si myslím, že bude ještě zajímavý. No. Jasně. Takhle, když si ho zmiňuješ, Lukase Poupa a prostě ten jeho fenomenální úspěch, mě určitě nedá se nezbytat, jestli třeba nepomýšlíš nad, já nevím, konzolovou verzí, protože často se právě lidi společnosti, kteří mají svoje konzole, to znamená Sony, Microsoft, poohlížejí po takovýchhle třeba vizuálně pěkných nebo něčím jako fakt strašně zajímavých věcech a snaží se tam oplacívat a pak jim dají úplně neskutečný množství prostoru, neskutečný množství toho marketingu a vlastně z nich udělají úplně jako fenomén, tak trochu posilněný právě tím, že jako je to jejich primární zájem, tak nepřemýšlel třeba i nad tím, že bys šel tomu naproti tímhle způsobem? Hele, nepřemýšlel. Škoda. Je to škoda, no. Jako ale tak chápu, to není asi v silách jednoho člověka. Já jsem prostě taková konzerva a jsem prostě zaměřený prostě jenom na to PCčko a nic jiného mě nezajímá, což je v dnešní době docela jako multifunkčních engineů je to škoda, no? Protože dá se udělat i na mobilním přístroji perfektní hra, no, ale tam je sice ta pozornost těch lidí taky jako momentálně roztříštěná, když použiju ten tvůj termín, ale zase právě tím, jak je ta oblast široká, tak má člověk šanci zaujmout s něčím, co se vlastně ani nedá přesně definovat, jako je to hra, je to prostě nějaký demo, je to prostě jenom nějaký zážitek, no tak taky určitě nějaká oblast k úvaze. Je tady závěrem něco, co bys si chtěl vzkázat našim divákům, nalákat potenciálně na tvoji tvorbu, je tady něco, co jsme třeba opomněli? Snad jen pokud mě poslouchají vývojáři nebo nějaký lidi z branže třeba, tak aby se nebáli jít svojí cestou, no. Aby neřešili ostatní, i když je to důležitý samozřejmě ten feedback a takhle, ale aby se spíš zaměřili na tu svoji vnitřní cestu, no. Aby prostě se snažili to zároveň dotáhnout, což je nadlidský úkol, ale to nejdůležitější skoro. Snad se to povede jednou, no. Tak budeme držet palce. Moc krát díky, Lukáši, za tvoji návštěvu. Bylo to určitě zase trošku jiný povídání, než na který jsou naši diváci zvyklí. A já jsem na to svým způsobem rád, protože aspoň jsme zase nakoukli do trochu jiný oblasti vývoje a nějaký vizuální tvorby, než je běžný a než je samozřejmě v případě těch velkých mainstreamových projektů a tak dále. Tak jo, super. A my jdeme na další téma.